Děkujeme Valerce Šabršilové za krásné zahájení. Já bych vám v krátkosti představila dnešní vánoční výstavu, kterou dneska zahajujeme. Jedná se o slavněné ozdoby pana Františka Zuzky ze Zlína, kterého tady také vítám. Jsme velice rádi, že přijel. Já bych vám v krátkosti tady tohoto významného člověka představila. Takže pan František Zuzka se narodil 14. září v Kobylí a od roku 1947 žije ve Zlíně. Patří mezi významné osobnosti města Zlína. Svou dlouholetou aktivitou se zařadil mezi nejvýraznější a v kraji zcela ojedinělé soudobé nositele tradic rukodělného zpracování slámy a výrobce slaměných ozdob a dekorativních předmětů. Za přínos k uchování a rozvíjení tradiční rukodělné výroby byl v loňském roce, v roce 2017, oceněn ministrem kultury titulem nositel tradice lidových řemesel. Svůj první slaměný pletenec zhotovil František Zuzka v roce 1974. Od té doby je jeho život naplno svázaný s touto zlatavou surovinou, s níž již více než 40 let vytváří krásné dekorativní výrobky. Výrobky Františka Zuzky vycházejí z tradiční technologie splétání jednoduchého prostorového pletence z 5 stébel, kdy tento základní postup pletení z volné ruky dále rozvíjí. Specialitou pana Zuzky jsou náročné ploché ozdoby ze štípané slámy, zejména různé sněhové vločky, které tady máme na těch panelech. Při jejich zhotovení rád využívá barevných efektů ovesné a žitné slámy. Jeho slaměné umění dosáhlo vrcholu ve volné figurální tvorbě. Ústřední zastoupení vnímají sakrální motivy a betlémy zpodobněné v četných variacích, stvárnění ústřední scény narození Ježíška až po mnohočetné figurální prostorové betlémové kompozice. Mimo jiné pan Zuzka je přispěvatelem mnoha výstav, které se právě pojednávají o betlémech. Má jich velké množství, velké, malé. My tu máme jeden právě zapůjčený přímo od něho, ten je opravdu úžasný. Pak se podívejte, co všechno z té slámy prostě je schopen vyrobit. Opravdu je pan Zuzka v tomto ohledu, jeho mistrovství dnes již v podstatě nezná hranic a ze slámy zvládá zhotovit takřka každý tvar, který si jeho tvůrčí ambice vytýčí. Takže já si myslím, že je to opravdu umělec. Já poprosím ještě paní místostarostku Martu Mošťkovou, aby nám také něco u panu Zuzkovi řekla. Vás všechny vítám, že je hezké odpoledne. Já pana Zuzku znám už spoustu let. Díky. Protože, ano, je rodinný přítel mé rodiny. Takže jsem střádala ty informace, které o něm znám a o které o něm vím. A něco jsem si teda pomohla vyhledat samozřejmě na internetu, ale to, že pochází, nevím, jestli to tam bylo řečeno, ze 7 dětí, je uprostřed těch 7 dětí byl 4. v pořadí. A nicméně, přestože v září oslavil 86. narozeniny, je neuvěřitelně vitální, stále pracuje. Ta výstava, která je, to neznamená, že to je výstava, tím to končí. On pořád pracuje, pořád hledá nové náměty, pořád vymýšlí nové vzory, nové figurky. A on neměl žádného vyučujícího. On s tím začal úplně sám. A vzorem mu byla jedna 10letá holčička, kterou potkal někdy v těch 70. letech, která vlastně ho tak nepřímo do toho zasvětila. Tam poznal, jak se pracuje se slámou a naučil se postupně ty figury, které tady máte vystavené. Samozřejmě ta výstava, která tady je, není v žádném případě kompletní. My jsme totiž se až teďka dověděli, že k té výstavě, kterou máme zapůjčenou jinou mimochodem z Muzea Jihovýchodní Moravy ve Zlíně, které muzeu Jihovýchodní Moravy pan Zuzka tady své dílo předal. Jediné, co zatím má ve své
ve své péči je právě tady ten Betlém. Ostatně zapůjčené to, tenhle, ten, který je to vidět. Tři Betlémy máte doma, ale tento jeden z nich je tady. No jeden z nich. Ano, jeden z nich je tady. A tak jsme se až teďka dověděli, že on sem přišel, říkal, ale vám tady chybí ještě ty závěsné dekorace. No a takže to jsme se dověděli, že to není úplně kompletní, což nás strašně mrzí, ale doporučuji, až někdy uvidíte v jeho výstavu, tak určitě se běžte podívat. Loni, když oslavil ty polokulatiny 85. narozeniny, tak měl obrovskou výstavu právě v Muzeu Jihovýchodní Moravy ve Zlíně. A můžu říct, že na té vernisáži bylo snad půlka Zlína. Takže to jenom dokazuje, jak významnou osobností pan Zuzka je. On totiž není jenom zpracovatel slámy. Mimochodem původní povolání vyučený byl zedník. U Batě se vyučil. Posléze absolvoval stavební průmyslovku a pracoval naposledy v Centrprojektu, předtím to bylo stavební oddělení firmy Baťa. Takže Centrprojektu vlastně, Centrprojekt potom navazoval názvem na tu baťovskou firmu. Takže vlastně má přehled i z jiných oborů, ale krom toho se věnoval i folkloru, takže on byl jeden z vedoucích slováckého kružku ve Zlíně, založil soubor Vonica, dětský soubor Vonička a naposledy teda dosud zpívá v mužském sboru a založil mužský sbor Mužáci. Takže je to člověk neskutečně akční a neskutečně tvořivý a musím říct, že má teda nad sebou asi nějakou vyšší moc, protože když, jak je to dlouho, co jste spadl z toho stromu? No, tři roky, asi ze 4 metrů spadl na beton a mu se vůbec nic nestalo, takže jako je to opravdu neuvěřitelné. A tady snad zbývá říct jenom to, že jednak to, že je nositelem tradic uměleckých řemesel, jak bylo řečeno, ale tady ta cena se uděluje tam a podmínkou udělení je, že nejenom, že ten člověk to řemeslo zpracovává, ale že ho předává dalším generacím. A toto pan Zuzka plně splňuje, protože pořádá kurzy ve výrobě slaměných ozdob v širokém okolí, nejenom ve Zlíně, jak jsem vyčetla, Bojkovicích snad dokonce. Ano. Takže je možné i na ty kurzy jeho se případně přihlásit a naučit se to, co myslím si, že to bude problém, naučit se to, co dělá on, ale prostě je těch, kteří předávají to, co umí, předávají dál. A proč se mu tak daří, myslím si, že je hlavně proto, jak on sám říká, že to, co dělá, dělá s láskou. Takže děkujeme. Yeah.